den, vítám vás u videa na téma počítání s mocninami, kde to dnes vezmeme pěkně úplně od začátku. Abychom pak všechno pěkně pochopili, musíme si uvědomit, co taková mocnina znamená. Napíšu-li a na pátou, je to zjednodušeně zapsáno a krát a krát a krát a krát a. Vidíme, že tenhle zápis je opravdu velice efektivní, než to vypisovat tímto způsobem. No a teď se podíváme, jak si s tím můžeme hrát. Uvědomíme si, že a krát a krát a krát a krát a můžeme třeba rozložit nebo rozepsat jako a. A teď tady mám 3a za sebou v součinu, takže a na třetí. Na tohle se můžu podívat na a krát a jako a na druhou a uvědomíme si, že tohle celé je tedy a na třetí krát a na druhou a to celé je a na pátou. A kde se nám vzala ta pětka? Tady mám 3 ačka, tady mám 2 ačka, na pětku se tedy můžu dívat jako na 3 plus 2 a dostáváme se k prvnímu vzorci pro počítání s mocninami, tedy že ku příkladu a na třetí krát a na druhou můžu napsat jako a na 3 plus 2, protože tady ty ačka byly 3, tady jsou ty ačka 2, no a opět se vracíme k tomu, že 3 plus 2 je 5, takže to je ve výsledku a na pátou. Dostáváme tedy první velice důležitý vzoreček, že a na n krát a na m je a na n plus m, neboli násobí-li se základy, které musí být stejné, exponenty se sčítají. Takže ku příkladu 2 na čtvrtou krát 2 na třetí je 2 na 4 plus 3 a to je 2 na sedmou. Když si to rozepíšeme, 2 na čtvrtou je 2 krát 2 krát 2 krát 2, 2 na třetí je 2 krát 2 krát 2 a vidíme, že těch dvojek je tady opravdu za sebou 7. Tak, co když budeme mocniny dělit? Podívejme se na 2 na čtvrtou lomeno 2 na třetí. Pro začátek si to můžeme rozepsat. 2 na čtvrtou jsou takhle 4 dvojky v součinu, 2 na třetí jsou 3 dvojky v součinu a vidíme, že můžeme krátit. První dvojku uvědomíme se jenom, že místo nich tam zůstávají jedničky, druhou dvojku, třetí dvojku, takže jsme z těch hořejších dvojek ubrali tolik dvojek, jako máme dole. Můžeme to napsat jako 2 na 4 minus 3. Z těchto 4 jsme ubrali tyto dolní 3 a to je 2 na prvou neboli 2. Dostáváme tedy druhý důležitý vztah. Pokud budeme dělit stejné základy, samozřejmě za podmínky, že tady nebude 0, tak a na m lomeno a na n je a na m minus n. Podíváme se na třetí důležitou věc a to, pokud se stane, že budeme číslo s exponentem ještě navíc umocňovat. A na třetí, to celé na druhou znamená a na třetí krát a na třetí. To už známe z dřívějška, můžeme se tedy na to podívat jako a na 3 plus 3, ale 3 plus 3 to je vlastně totéž jako 2 krát 3 a výsledek je a na šestou, neboli tyto dva exponenty se nám vynásobily. Takže jestliže základ, který umocňujeme, ještě jednou umocňujeme, je to totéž, jako když ty dva exponenty spolu násobíme. Máme zde tedy třetí důležitý vztah pro počítání s mocninami. A teď se podíváme na nějaké konkrétní, trošku složitější příklady. Podívejme se například 2 na pátou krát 2 na sedmou, to celé lomeno 2 na desátou. Vzpomeneme si na první vzoreček pro násobení základů a z toho vyplývající sčítání exponentů. Nahoře tedy dostáváme 2 na 5 plus 7, dole si necháváme 2 na desátou. Máme tedy 2 na 12 lomeno 2 na desátou, vzpomeneme si na vztah pro dělení stejných základů a píšeme výsledek 2 na 12 minus 10 a to je 2 na druhou, neboli 4. Teď si třeba můžete obsat zadání toho příkladu, zastavit si video a zkusit si ho spočítat sami. My se teď podíváme na složitější příklad. Tak, podívejte například minus 3 na třetí krát minus 3 na šestou lomeno minus 3 na pátou krát 3 na druhou.
Teď se nám tam do toho ještě pletou znamínka základů mocnin. Takže nejdříve si vzpomeneme, jak je to s umocňováním záporných čísel. Tak, nejprve například -3 na druhou je -3 krát -3, minus krát minus, dobře víme, že nám dává plus a tedy plus 9. Co třeba -3 na třetí? To je -3 krát -3 krát -3. Minus krát minus nám dává plus, ale je tu ještě jedno minus. Minus tedy zůstává a násobíme 3 trojky za sebou, tedy 3 na třetí. Výsledek je tedy -27. Budeme si pamatovat, pokud záporné číslo umocňujeme na kladný exponent, mínusy se požerou a výsledek je kladný. Pokud záporné číslo umocňujeme na lichý exponent, tak nám tam vždycky jeden mínus zůstane a výsledek je tedy záporný. No a teď se vrátíme k příkladu. Máme tedy -3 na třetí, vidíme, že výsledek zůstane záporný. -3 na šestou, mínus nám zmizí. -3 na pátou, výsledek opět zůstane záporný a 3 na druhou tady naštěstí žádné mínus nemáme. Já si to teď přepíšu tak, abych mínusy vyndala ven ze závorek, tam, kde mi zůstaly. Dostáváme tedy. Toto mínus zůstává a zůstalo nám tam 3 na třetí, toto mínus mizí, 3 na šestou, toto mínus, protože je na pátou, zůstává a 3 na druhou opisuji. No a teď vidím, že máme nahoře mínus, dole mínus a mínus lomeno mínus mi dává plus, takže všechna záporná znamínka zmizela a už můžeme řešit jenom trojky s exponenty. Takže ještě jednou mínusy jsme tady vlastně vykrátili, by se dalo říct, a dostáváme 3 na 3 plus 6 lomeno 3 na 5 plus 2, což je 3 na 9 lomeno 3 na 7. Opět si vzpomínáme na náš vzoreček s dělením stejných základů a dostáváme 3 na 9 minus 7. A 9 minus 7 je 2. Tak, teď pokud se to chcete naučit, doporučuji zase obsat si zadání příkladu, zastavit si video a zkusit si to spočítat ještě jednou sami. A na závěr si to všechno spolu zkombinujeme. Podívejme se na příklad 2 na 10 krát 3, to celé na druhou, lomeno 2 krát 3 na 13 krát, a teď máme větší čísla, 81 lomeno 64, to celé na třetí. Tady použijeme všechna naše dnešní 3 pravidla. Nejprve si uvědomíme, že součin tady na druhou mohu rozepsat tak, že každé z těch čísel z té závorce dám na druhou, to znamená 2 na 10 na druhou krát 3 na druhou. Jmenovatele opíšu a teď si čísla 81 a 64 přepíšu tak, abych tam měla mocniny trojky a mocniny dvojky. 81 je 9 krát 9, neboli 3 na druhou krát 3 na druhou, dohromady tedy 3 na čtvrtou. A 64 je zase 8 krát 8, 8 je 2 na třetí a 2 na třetí krát 2 na třetí je 2 na šestou. Tak to teď vypadá příklad přepsaný, aby všude byly jako základ jenom dvojky a trojky. No a pokračujeme podle našich dnes se naučených pravidel. Tak 2 na 10, to celé na druhou, násobíme exponenty, tedy 2 na 20, 3 na druhou nám tam zůstane, 2 krát 3 na 13 také opíšu, 3 na čtvrtou, to celé na třetí je 3 na 12 a 2 na šestou, to celé na třetí je 2 na 18. Tak teď to máme všechno takhle pěkně rozepsané a teď budeme spolu spojovat dvojky a trojky. Teď to vemu krůček po krůčku, 2 na 20 necháme, 3 na druhou krát 3 na 12, vzpomeneme si na náš vztah. Pokud se základy násobí, exponenty se sčítají, takže 3 na druhou krát 3 na 12 je 3 na 14. Ve jmenovateli máme 2 krát 2 na 18, tady si můžu představit, že je to 2 na prvou a dohromady tedy máme 2 na 19 a 3 na 13 opisuji. Výborně a už se dostáváme k poslednímu vztahu. Vzpomeneme si na náš vztah s dělením. Pokud dělím stejné základy, exponenty se nám odečítají. Takže 2 na 20 lomeno 2 na 19 je 2 na 20 minus 19, což je 2 na prvou, neboli 2. 3 na 14 lomeno 3 na 13 je 3 na 14 minus 13, neboli zase 3 na první. No, tu jedničku tam v exponentu psát nemusím a dostávám, že je to 2 krát 3, neboli 6.
Takže tenhle ten příklad je jenom velice složitý způsob, jak napsat jednoduše číslo 6. A pokud se třeba potkáváte s exponenciálními rovnicemi, což bude další video, tak z tohohle všeho vyplývá, že třeba je dobré vědět, že 3 na x plus 2 je vlastně 3 na x krát 3 na druhou, neboli, protože násobení můžu přehazovat libovolně členy, tak to můžeme napsat jednoduše jako 9 krát 3 na x a třeba 3 na x to celé na druhou můžeme napsat jako 3 na, tady se nám to násobí, x krát 2, neboli 2 krát x. Myslím, že tyhle dva poslední vztahy by se vám určitě někdy mohly hodit. Děkuji vám za pozornost a přeju pěkný den.